Tak odjíždíme tady z ubytování pěknýho a jedeme... Co? A jedeme jako nakoupit nějaký pečivo, tak do místního, tak byly dva svátky, tak jsme nekoupili nic. Takže co nakoupíme, natankujeme a jedeme tady přes ty hory do Albánie. Na hranici to dáme daleko, takže to půjde jako rychle. A... Tak jo, tak jdem. Nakoupit. Paní domácí. No, dneska je to pěkný, ale dneska jen takový oparkovou včera. Je to hezčí, ty výhledy asi. Včera to jezero, bylo to studenější, no. Ale jo, osvěžující, pěkný to bylo. Krásný. Že si někdo tam nakoupal, ještě někdo není. Dneska vlastně už je pracovní den. Oni měli dva dny svátky, státní nějaký, nebo státní. Jinak svátky měli volno dva dny. A dneska už mají pracovní den. Tak to máme asi do hor. Máme to 5 km na hranice z Albánií. Černá hora Albánie hranice. A tady jde v kopcích, tak jdeme na to. Výhledy. Skály zase. Známí, co tady byli už třikrát, tak říkali, že tam nebyl kus asfaltu tenkrát ještě. Tak uvidíme, jak to bude letos. Jestli už z Albánské strany táhli asfalt až na hranice, nebo ne. Necháme se překvapit. Dobrý, my je mineme, pane. A holky, půjdu domů. Kilometr hranice. Čekám, co tady není. Tak hned Černá hora za náma, tam to jedu na pohodu, na kvalitu, ne na kvantitu. Langsam. A teď jsme na hranici Albánie. To se pěkně nasaď kolem tam vnitř. Tak uvidíme. Tam je ta vlajka, to je Černá hora nebo Albánie? To už jsme Albánie. Mají podobný ty vlajky, viď? Mají to taky jiný, tenhle mají černý a tento mají bílý náhodou, to teď vůbec nevím. Jo jo, máš pravdu, žlutý. Je trošku jiný. Červený pole obojí a jedno je žlutý, tam to mají černý. Mají tam něco jiného v tom znaku trošku. Ta kontrola proběhla, chtěli techniček zase, točí na každých hranicích tady. Takže můžeme jet. Můžeme? Pro vás na zemi, retarder, Azef Albánii. Takže SH20 známá, před náma. Tak jedem, máme to do resortu, do toho kempu máme 87 km. Jak je to zarostlý silnice, veď? Zarostlá silnice z boku, jak je. Do půlky zarostlá ta silnice, tady od hranic. Neudržovaná. Tady už trochu posekali. Jo jo, to je hezký, ale z těch větví. Takže jo, posekali silnice, udělali tady plot větví. Ale bacha, je asi nějaký bordel. Kamení. Most.
No, mám met potom nebo potom. Ty blaho, víte co ten kraj? Příště jedu potom pro cleanera, ne prostředkem. No. Ale hezký, jo. Taky tady zanomní, tyjo. Tadyhle bráno vstupní, tady si pracuje. Oho, pozor, zpátečka. Ale kráva, bach na krávu. Tam je další. Se uhýbá, ahoj, díky. Aha. No. Tady byl bunkr další, malej, ale... Stěna pěkná před náma, teda. Restaurace, hele, člověče, pravo někde. Čeli zase. Tady, hele. Mohli bát dobře, hele. Tady je zapravdy doplněný, co vím. Třeba dole, viděl jsi to? Dole takhle? To teda, ježišmarja. A to ještě tady byla štolina jenom, a nebyl zábradlí. No. To je pěkný teda. To je materiálu, viď? Zakruta. Dotaž se hovna a matný flek. Tady tam je z kardio. No. Je to nahnutý celá skala takhle, viď? Je tam hodlo věc krásný. Můžu to být jako malý, jestli ten človíčka, co se víš, viď, to je obrovský různě. Všem je horko pěkný. 31. No. A víte, tady je to vlastní vidět pěkný, ale vedle nás. Viď? Takový patra, jakoby. Co to je za horninu? To není živo, žula. Ne, to není žula. Nevím, co za horninu. Takový šedý. Nevím. To jsou vysoko, vlastně, vej, hodně. No ty bláho. To je bláho, no. Půjdeš tam nahoru někam. No. Tam je, do skaly, zařízí do skaly tam, jsme. Teď to tam nastavíme na té vlíce, jo? Tam nastavíme na té vlíce. Ty, nevím, co proti. No, potěš teda. Tak můžeš. To jsem nahoře na tom kaňonu.
že ta cesta je jedna také nahoru a tu už vede asi pryč. A tady, jo, tady není zavrlík, jo. No. Pěkně tady. Se to klikatí. Alpy hadr jako. To obrovský, obrovský. Takový kanion hluboký, dole řeka teče. Tam možná teče tam směrem, co jedeme tomu jezeru, uvidíme. Jo. Ještě si bude motorku, jo, kdyby se až tam padneš, jo. Prosím tak, vyfoď to. Pak nám to pošleš. Počít, co ty prkno tady, dobrý? Už tady není. No jo, ale. To udolí, to je pořádně tady. Krásný výlet. To nějaký turisti. Tam je kamzík na nahoře. Ježišmarja. To nějaký cestovatelé, co tady byli. Poláci, ale motorkáři CZ taky, ale. Kdo už tu ještě je? Hustopeče. Nějaký ještě od nás? Česká Bánie. To bylo ní, hele. No jo. Ale bylo to krásně, opravdu. A to jsme ještě hodně hluboko pod tím vrcholem. Víte. SH20, no. Když to byla asi šutolina sama, to už je nová silnice udělaná. Fotečku pro rodinu, ano. Cír. A mám druhý profil. Tak. Taky Maja, tak je vysoko, jak by byla vidět. Veď. To víš, že jo. Šikovná holka. A máme to kezeru, já nevím, kolik tam je kezeru, 40, čekej, 41 to máme k tomu kempu, kezeru 40 km. Tak blízka pěkná, takže jdem dál 40 km ještě k místu očekávaného ubytování. Ozora, nedak jsem, nebo hned dál. Jo, to je příjemný, je to fouká pěkně, trošku. Je to, no, je to lepší. Ty jo, tam hora, tam ta veď. Taková stolová v molu. Hory mají krásný, ale jinak je tady bída velká teda. Máme to kilometr do kempu. Tam je takový nějaký karavan před náma jede. Snad nás tam teda vezmou, kde se tam nemá. Trošku mísí šutolinky, jo. Už jsme tady někde, ukažte. Belgie před náma, Belgičani. Hele. Využijeme toho, že to tady vrtá? Asi jo, ne? Okay. Kde je nějaká ale recepce? Tamhle před náma.
Tady je cihle, před náma přímo. Tak to mám zjistit. Hele, vlevo, pěkně to vypadá. No prosím, to je slušný. Hele, místa někde ve stínu, viď, nejlépe. Jde přes zjistit situaci teda. Tak, jsme ubytovaný, vzali jsme zatím dvě noci. Uvidíme, jak nám to vyjde, že připlatíme za jednu. Je to pěkný. Roberte, se díváte s Hankou, tak díky za tip. Vypadá dobře. Ježiš, to je hluboký štěrk. Takže někam? Aha, jo. Už mi to jasný. Tak. Dobrý, abys nechrápal zase. Zvládneš se. Jdem stavět. Tak jsme se rozhodli někam dneska už nejet. Projeli jsme tu SH20, která byla teda parádní. Vykoupili jsme se tady kempu je Camp Resort, je tomu, jak se to dořekne, v jezeře. A jezero v nádherně teplý. Typujeme to taky 28 stupňů, že má, viď? 28 má, tak přibližně. Teploučky a říkali jsme, že nikam nepojedeme dneska. Odpočinek. Dneska budeme dělat dovolenou. Jdeme na nějaký jídlo, tady do restaurace místní. Že si dáme k jídlu a pase koupačka. Zkusíme však ty opačky, opatřitě. Je to pěkný moc. Teď ještě jednou, Roberte, Anko, díky jdeme za tip. Pak dobrý. Tak jdeme na to jídlo. Tak máme necelých 6 hodin, kolikatý den? 7. den? 8. 8. den. 8. den a ještě není 6 hodin, tak nechceme tady startovat takhle mezi lidma. Tak kusy potlačíme. A jedeme. Kam to jdeme? Jo, jedeme na okruh. Kde pojedeme část okruhu údolím na lodi. Pojedeme na lodi. Máme objednaný trajekt na 9 hodinu. A to tam asi 2 hodinky cesty horama. Takže máme akorát 6 hodin a vyjíždíme směr Komato? Tak nějak a tam se nalodíme na loď, na trajekt malej. A půjdeme po řece asi 2 hodinky a potom pokračujeme okruhem dál zpátky zase do kempu. Je to výhled na celý den do hor. Tak Roman se do obléka a vyrazíme. Čekli jsme, že tady zákaz vycházení od 11 večer do 6 do rána. O půlnoci. Od půlnoci do 6 do rána zákaz vycházení kvůli koroně. Asi jo. Máme to akorát 6 hodin a vyrazíme. Tak jedem.
Jako tady bych se v noci potulovat nechtěl, jako. Veď? Kafičko ráno. Do práce někdo nepátá moc. Ranní život, pátek. Hele, psi zase tady běhají, volně. Ve větším městě v Albánii, jak to vypadá ráno. Chci si povít, co dneska budu dělat. Na každou druhou kavárnička. Tady na okraji to město smrdí, tamhle pálí nějaký plasty, nebo co tam pálí. Nějaký odpad, to je. Jo, nějaké skládky, tam to pálí, to autovat jenom. Běhá tady hodně bezdomovců, psů jako. Ty hory, tyko kopce je takový ostrý, veď? My tamhle před náma. Jezdí tady plně skutrů malých, různě asi. Do práce, jsem tam. A nějaké okolo hospodářství tady zatím moc neřeší, jo. Nebo asi jo, ale zatím málo celá. Tak to je vůbec ten kraj, hlavní kraj vedlejší. No, jeden pryč. Skrál si jednu kafičku, takhle vidí ty chlapy. Proberou program dne. Asi jo, asi myslím, že každý den také to mají. Je tady asi vyšší nezaměstnanost, takže asi plno z nich nedělá, takže jsou na kafičku, jako to bývá v těch zemích východních a jižních hodně. Sedí na kafi a čekají, až pora někdo kolem, že potřebuje něco pomoct, něco si přivydělat. Vypadá to, že tady funguje obdobně. O to na videu není, ale před chvilkou jsme jeli podél ty kolejí. Zdánlivě pěkná rovná cesta. Jo, když jsme asi 90, to jsme jeli nějak a najednou byl skok takovej. Vůbec jsme ho neviděli. Tam jsme si pěkně skočili. Dobře to dopadlo. Našli jsme lehký bez kufru, takže to bylo dobrý. No, skály už pěkný, čínejí kopečky. To vypadá, že tohle je jezero na tu přehradu, že je ono. Veď? To je jezero a přehrada pod tím, to jsme viděli. Postupujeme dál a dál, tak slince pomalu horší a horší. Díry hrby. Díry hrby na střednici a zatím pro asfalt, je to dobrý. Ty blá, to vypadá. Ale to vypadá jak v Albánii, člověč. To si budeme mážit další střednici, co budeme vytvážit, veď? Nějaký stojí, tak je to dobrý. Ale bacha, já si to nedržu, ale oslík. Viděli jste ho? Stále hnutí úplně. Co tady dělá, vej, asi? Máme na vodě něco pěstujou, škoda nic nepojede, tak můžu asi jít doleva, aby to bylo vidět v kameře. Tam mají nějaký kruhy. Co se zrovna jede, tak. Já jsem vytřepanej. No, tam je co si pěstujou, čo všechno mi zaře. Nějaký živočichy.
vítejte v Albánii, asfalt zmiznul. No tak to bude asi až do cíle, kolik máme ještě 21 km. 21 km na to přístaviště. Čekám, jdeme, doprava jdeme. Ta farma tady nějaká, víš, toho, jaký ryby tam mají, jaký tam psali. Cedula tam byla. Hele, asfalt, máš kliku. Ty, já jsem na to plexi dát dolů, protože to se nedá koukat do dálky, to musí koukat před sebe, jako ty díry. Člověk by řekl, že jedeme někam do pustiny, kde nic není v horách. A vesnička hlednou. To ty lidi tady se asi taky moc nikam nedostanou, viď? Jo, ale když nic, tak musí být bar. Tam schází ráno vždycky místní, prosí. Café Antony. No člověče, jsou tam. Tady je malý kostelík. Jsi zbytov. Fakt, že jo, co stáří. Jste udržují to chátrání také, no. To je jenom průjezdně, aby to bylo. Jo, třeba by šli, kdyby měli na to. Peníze, možnosti. Dívej tam ty krásy kolem. Tam ty skály pěkný. Se lesknou v té vodě i ty dráty, viděle. Pozorský to je na to údolí. Reklama pro Škodovku. Škoda Fabia. Když jede tady, tak jsou úplně všude. Asi bych rovně první do této tury projede na silnější motorce. Všichni tady, jak je most před náma. My jedeme na druhou stranu. A jedeme na most. Jedeme na most pěkně. A je to široký, veď? Říká už. Pojď pojde mnou. Tady most, ale děravý trošku. Proč ti padá dobře? Ale Němci před náma, ty tam jdou tak určitě, tuto vě. Tak co? Na druhé straně Ramona jde proč do vody, jo? Okay, kudy tudy? Tady tudy asi. No, zajímavý. Pěknej. Thank you.
jsme tady. Máme tady moment. Yes. Jo? Jo. I'm bored. Jo. Tak jenom loď, jo? One euro motor, terminal tax. 2 euros total. Já jsem ukazoval, no. A máme to placený, ne? Jo, okay. Two motors. OK, report to tax tunnel. Jo, za tunnel. No, jo. Total? Jo. Yes. Máš jo. Jo, to, dobrý. To je dohromady. Tam učili jenom 2 dohromady. Takže máš u nás euro zase. Jo, dojď tam a tam dorazím. Tak jo. Do prdele. Já to druhou. Ježiši. Pojď tlačit. Děkuji. Dobrý. Otočíme se hned. Já otočím na rýle. Čili já to udělám hned. Jsme na lodi, bude zajímavý, tam jaká hráz, ty řeky, výjezd ze skály a tady nástupiště. Ale bude taky lodička další. Tady znova, vole. Tak. Na ostro. Druhý pokus, klapka, jo. Jo, už to běží. A tak asi vypnul. Takže, track to bude asi hnout track. Ta loď asi bude úplně plná. To vypadá. Venku jsou ještě auta. Koukali jsme tam nějaká hráz. Tady přes tu řeku.
A tam to hlídají nějaké kukaně. Tam je nahoře jedna, tam je další betonová, na rohu, tamhle. A tam jsme vyjeli ze skály tunelem a jsme na přistavišti. Dobrou chuť. Dík. Nebude. Projel se tunelem, hned nás kásli o 2 eura, zapruje s tunelem. Ono se někdy ani nic nedá. No, vydělávají na všem možným, na čem to jde. Fůj, jak je to pěkný to vrásení taky, ta skala jak je fialová, ale. Já tam mít kráhoře. Jo, vidím. Že by kafičko? To jo. No, až tady nacvaknou celý, tak to bude narvaná loď. Už tady pěkně plní. Přijíždí další auta. Narváno už dáme nahoře. Jednak i půjdeme, než tam bude úplně narváno. Tady ryby krásně plavou v té řece, to vidět. Zajímavý takový výjezd z tunelu. Rovnou k vodě na přístaviště. Tak odjezd. Tam dáš na skuště, ale pro pěší. Je nějaká suchá nahoře. No jo, nějaká svatá tam bude. Už jsme se na místě, tak to vypadá, že budeme vystupovat. Takže potom půjdeme tam celé to auto, jedeme potom dál, nahoru, do kopců zase. A máme to do kempu zpátky asi 160 km. To je tak nějak na pohodu. Potom mu zesky tím udolím, jak jsme je plavali. Mějte se pěkně. Taky. Tak to otočíme, vyrazíme. Vše ty malý, chlapili s náma, jsou z Budějovic, kousek od nás. Tak, dosedl. A co ta kuchačka? Tam tím jsme přijeli a už nakrát. Nazdar. Nakrát další. Tak jdeme. To je barvička. To je fakt malovaný. To je trikisová teda jak dřížená. To je vody. Proto tady jsou všude ty dráty a ta želínce, kde možně to vede tady celý krátný. Vodní. Tam je nějaký přepadatý tady les zleva. To je tak zhoru, chlám. A tam to auto, to je jak Angličák. Vejpu vlevo tamhle. Mezi horama pěkně. Další. A ještě jedna. Ty hory, ty jo. Pěkný pohled tady jsou. Ty bláho. Čeho pojedu kusik, jo?
Tak, víš. Můžeš. Nezakopněte pendulu, prosím tě. No to je veška. To je blázne. No to je slušný. Nádherná. Tak půjdeme dál, známe Roma našeho kamaráda nějaký už. To je velká přírada. Nevím, ne, asi nejedem tam nahoru, jedeme. Je široká ta přehrada, viď? Dlouhá je široká třeba. Aha, jaký sesun tady. Ne, to je křižovatka. Podívej se na to. Nádhera. Paráda. Albánii na jedné lodi se sedou 4 Čechové, veď? To víc. Dva na motorce, my dva, my tří teda. My tří, dva na motorce, vodičáci a ty autama. Takový výhledy prostě u nás nejsou nikde. Tak je to pěkně dál pálně, no. Ta příroda tady nádherná. Dělali tady nový šalování, nový betony a co všude tady jsou hřbíky, po to šalování, všude kolo dokola. Tady to dělají kšeft místním uvařům. Díky, holky. To dotáčí tady, furt pravá levá, pravá levá. Přidám je, z toho tam na ty skáce zase, co? To bylo předtím, ty skáce hořelo. Někdo důvod padl asi.
samozřejmě ekologicky. Pomíjím, že Brusel chce zakázat spalovací motory do roku 2035 a takový zemík, že se řekli opat takhle, no nikdo neřeší. A v půlku města smrát z plastů a... Tak dali jsme nějakou pauzu odpočinkovou, už na to bude zadky. Tady není kus normální silnice rovný. Když už vypadá, že je taková lepší, tak je zase hrbatá. Takže furt nějaký natřásání. A máme to do kempu 72 km. Cestou někde kolem Skadaru koupíme pití a co ti říct, pití a benzín možná. Pití a benzín a pak se pojeme, najíme se už v kempu a poupačka a počinek. Tady je pěkný výhled teda jako. To zase jo. Máme ty hory za náma. Hory a tam za dálce jsou hory i za sněhem. Vysoký. Tam na hoře se bude vidět, tam je taková bílá kopule. Jestli nějaký radar meteorologický nebo co to je, přímo před náma nahoře. Na tom vrcholu, nějaký vysvětšenou jsou, nějaká bílá koule. A ty tamhle vlevo od toho jsou ty veliký hory. Ty mesní ještě nahoře. Nádherný to je. Minaret tady. Jsem tady se objeví taková stavba. Tady ty rozdíly mezi těmi chudýma a obatěma jsou ještě extrémnější. Tamhle BMW X5, přichytali se bavorák, přemíjeli bavoráka nějakého nového kabrioleta. Před ním jde chlap s koňma, s koněm, na to má hromadu sena. Mercedes je nějaký pěkný novej. Jsou tady ty rozdíly ještě mnohem větší než v té Černé hoře. 10 km do kempu, tak koukáme na melouny a benzínky. Všude tady mají, nebo všude. Třeba bych tak dobře máňo. Minimálně 80% aut jsou tady Mercedesy. Starý, novější. Nejoblíbenější značka tady. Na koláči melouna. Trochu divný koláč, obdelníkovej. Mají tam melouny, tak uvidíme. Nějakým vybereme. Tak mělou se poved. Prej má 6 kg, jo. Má se načekat, že má nějaký menší, ale... Prej hormon s ní, tak uvidíme. Ale... Ta vypadá velká, že je. Já jsem tam. Tak můžeme. Takže akce na tankování, jo. Větší benzínka tadyhle. A vybrali karty. A povídá, jo, bereme karty. Ale s terminálem vůbec neumí. Absolutně vůbec. O bezkontaktní karty asi ještě neslyšel nikdy. No nicméně, s společnýma silama, s překladáčem, jsem mu trošku ukázal, jak se s tím pracuje. A... Měl jsem to rady, no. Roman teda platí z hotovosti, ale mi to šlo tou kartou, takže nakonec to povedlo tak nějak v rámci možností. Tady asi kartou moc neplatí, jako vůbec v Albánii, protože tady kart skoro nikdy neberou. A když, tak s tím neumím pracovat vůbec. S tím terminálem. Takže dneska pátek, 8. den to byl a zítra chceme zjet k moři. Takže zítra, jestli se snáme, zajedeme k moři.
podle navigace máme asi jenom 40 km, takže je to kousek. Uvidíme sebe pláž, že se tam pojedná vykoupat. Musíme to. Takže dneska zatím čau čau. Pokračování zítra. Nehoukat. Hele, no, super. Krásná práce. Děkujeme.